Byl to docela velký skok. Raspenava, Praha, krásná krajina, všechno předepsaný, desetiletka, jste na škole, pak si rodiče představují, že půjdou na gymnázium, nakonec skončíte na hnojárně. Krávy, prasata, všechno. Jo. Díky tomu, že jsem na té škole mohla být, jsem taky mohla chodit do té hudebky, která mi neskutečně dala. Měla jsem skvělý učitele, kterými byli skoro rodiči. Trávila jsem tam víc času než doma. A myslela jsem si, že ze mě bude jazzová zpěvačka. Chvíli. Jo. Než mi paní učitelka na ješkárně řekla, že teda bych měla spíš vařit. Nevařím. Teď nemám kuchyň. Ale budu a vařím skvěle. A do toho jsem se teda přestěhovala z té hnojárny po té maturitě rovnou do Prahy k přítelovi. Skvělý nápad, doporučuji. A jelikož jsem mu chtěla dokázat, jemu, ne sobě, že jsem báječná a nejlepší ženská na světě, tak jsem postavila obchod. A vydrželo nám to chvíli samozřejmě. Pak si našel jinou ženskou. Jak jinak, já jsem byla skvělá business partnerka, ale špatná partnerka v životě. Nevadí. Každý jsme šli svojí cestou, on to vzal velice svérázným způsobem. Ten obchod mi chtěl samozřejmě vzít a nastaly peripetie, které nikomu nepřeju, ale na druhou stranu tohle to zažít ve 22 není úplně tak špatný. Dostanete tu nejhnusnější školu, kterou dostat můžete. Zradu člověka, kterýho milujete, přijdete vlastně o přátele, protože ty přátelé, který jste tu v Praze našli, ty byly jeho. A začínáte absolutně odznova. Nemáte místo k podnikání, nemáte klientelu, protože když si nepohlídáte smlouvy a nemáte dobrý právníky, tak mizíte z místa během jednoho týdne. A to opravdu nejde v tu chvíli nic zachránit. Takže začínáte znova. I hned znova postavit krám, teď hned. Není to teď hned, byly to 3 měsíce, ztratíte strašně moc času, marketing 0, nevíte to dřív a pachtíte to z jedné koruny na druhou. A samozřejmě ty peníze vám ubíhají a ubíhají a myslíte si, že to prostě půjde, začne to jít, přijdou Vánoce třeba. To je vždycky nějaká rádoby naděje. A nakonec vlastně přijde jiná rána života, že vám to podnikání vzkazí někdo jiný. Stane se, dobrý. Snažíte se to zase pachtit. Pachtíte. Pak už nemáte sílu. Není. Prostě máte na to právo. Jste unavený, dělali jste pro to všechno, dali jste do toho srdce. Všechny finance, které jste kdy měli, máte vlastně jenom to přesvědčení, že jste to udělali dobře, ale nedá se svítit. Naštěstí před 3 lety, náhodou už po Vánocích, když už to teda ani nebylo dobrý, tak jsem šla touhle Lucernou, touhle nádhernou Lucernou, tím místem, který jsem chtěla několikrát předtím a nebylo mi umožněno vůbec jít do kanceláře a říct, co chci. Dát jim to slovo, ukázat jim, že tenhle nápad je skvělý a já v tom budu ta nejlepší. A všechno se stalo. Najednou přišly doporučení. Tím, že jste vydrželi všechnu tu nespravedlnost, tak jste získali nový přátelé a lidi, kteří vás rádi podrží. A já jsem tady. Mám record shop a prodávám desky. Jsem v tom jedna z nejlepších. A děkuju. A ještě to ale neznamená, že když jste nejlepší, že to je správně. To vám vyvrátí strašně moc lidí a několikrát se o tom přesvědčíte. Může to být dobrý, ale může se vám stát, že o vás začnou psát a člověk by řekl, že to je skvělý. Ale na tomhle nesmíte zaspat. To je to nejhorší, co se vám může stát, že jakmile o vás někdo začne psát, tak vy si řeknete, OK, jsem strašně skvělá frajerka, mám všechno na tomhle světě, dokázala jsem světu, co jsem si nemyslela, že dokážu. Rodičům, přátelům,
spolužákům, bejvalým. To jsou vůbec té kapitole, jako bejvalý, jo? A pak zjistíte, že vám chybí SEO. Skvěle zabukované stránky. Obecně reklama, nový směr, všechno. A na tom zamakejte, tyjo. Je to fakt důležitý, prostě připravit se na to, že můžete být dobrý. Není to vůbec jednoduchý, najednou vás začne zkoušet konkurence, třeba vás chtějí koupit. Do chvíle, než jim řeknete, že chcete 7 cifer. 6x třeba. A tohle to všechno, to jsou cesty. Cesty někam. Nebyl to sen. Vlastně to, že budu mít Record Shop, mi vnuknul kdysi před 15 lety týpek, který dneska nevím, co dělá. Neví to ani moje účetní asi. A je to prostě loser. A vůbec si nedokázal představit, že něco takového jde. Ale dal mi ten směr, že bych tohle mohla dělat. Můj sen, můj největší sen, který teďka mám někde jako napsaný, je pochovat si koalu. Je to úplně prostý přání. Mít to medvídě prostě v ruce a jen tak si ho chovat. Není na tom nic víc složitýho, je to fakt skromný. Protože to ostatní, co se dá dělat a co chcete dělat, to je jenom cesta. Jenom prostě jít a udělat to. A všechny ty krkolomné pády, které u toho můžete zažít, to není nic jednoduššího než ta škola. I když je to blbý, prostě nemusí se to dařit, tak vám to dá mnohem víc než ten úspěch, než ty novinové články, než top ten v Evropě. No a co? Tak jsem v top ten v Evropě, ale co mi to dá víc než to, že se ke mně možná podívá víc zahraničních zákazníků. Ale to všechno, na tom nesmíte nesmíte se na tom zaseknout. Prostě jedeme dál, je tady další cesta, nevíme, co se nám ukáže v té budoucnosti. To nikdo neví. Hlavně to prostě žijte. Nechce se to zasekávat v minulosti a nechce to lpět na budoucnosti, protože nevíte až na teď, že jsme tady, na TEDu, co se stane za minutu. Ale meteorit asi nespadne. A je to prostě, bylo mi velkou ctí si tímhle s tím projít. Nikomu to nepřeju, ale je dobrý si tím projít. Není to jednoduchý, opravdu ne. Nikomu bych to nedoporučila podnikat, ale jestli máte ty koule. jestli opravdu chcete třeba dělat dulu nebo networking, prostě to dělejte. Je to jenom o tom rozhodnout se a dělat to a bejt a žít právě teď a tady. Máme nádherný život, není si na co stěžovat. Minulost zapomeňte, jsme tady. Teď. Tak pojďme. Žijeme.